že já chci jen zdůraznit rozdělení, oddělení od té péče, to výchovy a v čem, jaký jsou tedy hlavní principy té výchovy. Začnu otázkou. Proč si myslíte, že civilizované národy nechodí na zí jako přírodní národy? Proč se oblíkají? Ze strachu? Ne, protože nahatý člověk není celý člověk, jakoby, že se... To je celý člověk. Naopak, když máte na sobě šaty, tak to je něco navíc. Není. Rozíme se na zí, rodíme se na zí, že? Poznání dobrého a zlého, to je to jednostranné poznání dobrého a zla, čili pokládali na něco zlého a začali se stydět. Ale to je uměle vypěstované, to původně ten člověk nemá. Když se narodí dítě, běhá na nahatý a nestydí se, že? A běhalo by tak snad až do dospělosti, když jsme by ho nevedli v určitým věku, aby se ho dítě. No, dítě a dospělí, to jsou dvě věci. Ten přechod je zcela jasný. A proč se nestydí přírodní národ? No, protože tam není ta bariéra, kterou vytvořil ten... Proč tam to racio? To racio. Racio. V Anglii se třeba pěstoval velice intenzivně puritanismus v 19. století. Ten tam se potlačovala ta lidská přirozenost naprosto dokonale, takže svým způsobem to potom vedlo k chování těch originálních dík ve světě, tomu dominantnímu postavení, tomu abitej, agresivitě a tak dále. Prostě šatama, oblečením zakrýváme lidskou přirozenost. No. A tím okamžikem je uváděna pozornost člověka někam jinam. No, když se bavíme s krásnou ženou, ale je oblečená, zahalená, no tak nemůžeme ocenit její přirozené krásy, ale její duševnost nás zajímá. No. Běžel kdysi taky pořád v televizi, že se seznamovali mladí přes plentu. No. Skoro ženy zvlášť, oni si kladli otázky a odpovědi a vybírali si partnery podle těch odpovědí, jo. Čili toto je úkolem teta plenta. Šaty zakrývají tělesnou přirozenost a otvírají prostor pro to, aby jsme si všímali té duševnosti, co z toho člověka vychází, jeho projevem, jak ten člověk je a tak dále. A tak je to v té výchově u dětí, začíná se ten s tím, který u těch dětí. Takže jak tady bylo řečeno v tom filmu, že se dětem jaksi vnucuje sexualita v době, kdy ještě na to nejsou ani duševně, ani tělesně připraveni, nedozrálí fyzicky, že na sexualitu. No tak přirozeně se jim ta sexualita nesmí podsouvat, neboť ona mimo jiné je taky atraktivní, že jakmile se zbudí zvědavost dítěte o sexualitu, tak už ho potom to ostatní moc nezajímá. Zajímá se tady o toto, je to tajemství a něco, a je to atraktivní. Takže toto se zakrývá, žádný vychovatel tady toto zakrývá a mimo jiné používá k tomu metodu třeba tu, že říká dětem, že děti nosí čáp. Tak jsem pochopil tu zmínku toho čápu na tady. Chtěl jsem se zeptat, kdo teda nosí čáp tomu děti. Ale to už ty děti se nezeptají, takže tam to nemusí takto. Či nosí děti čáp, no, a to dítě ztratí zájem, má to vysvětleno, ono tomu věří a ztratí zájem o sexualitu a věnuje se tomu, co chce vychovatel, aby to dítě se věnovalo. Čili tady se otvírá jakýsi prostor, kde on to dítě začíná interesovat, tam, kam chce. Třeba organizuje nějakou hru s tím dítětem, ať už teda s míčem nebo bez míče, nebo nějakou slovní hru. Prostě tady záleží na fantazii toho vychovatele, ale každá ta hra má nějaký konkrétní cíl, má v tom dítěti něco vypěstovat, jo? Třeba na hudební nástroj, nebo loutkové divadlo, nebo ty pohádky, a nebo obyčejná pana, nebo prostě cokoliv, s tím musí se v tom to nevyčerpatelní, protože sami to hraví, chlapi to baví, jo? Děvčata to pravidlo nebaví, nemají na to čas, jak říkala, když si moje švagrová, jsem říkal, že ona vařila a pekla a tak dále, a dětka prostě furt otravoval, je říkám, no tak ji zapoj, ať vaří a pečou s tebou. Na to já nemám čas. No. Takže tam se ukázala ona být, že jaksi nepřerostla to ženství, že se nepovznesla na to a nechopila se výchovy. Tam je právě třeba děti zapojovat, že děti to, co mají vrozené, jako je napodobovat si reflex. To, co by dělat dospělé, chtějí dělat taky. To, co by dělat starší sourozenci, to chtějí dělat taky. A toho je třeba využít, ale dnešní rodiče prostě řeknou, ne, běžte si hrát,
nemám čas. To je tragédie, tím se zbavují výchovy a dávají děti v šanc tady ten televizí, protože tu jim pustí samozřejmě a tu někdo mít pokoj. A teď se té výchovy chopil stát, on má na to tady tyto instituce, že? To je řízený všechno státem, normálně by se to nemohlo stát. Tak za Rakouska, Uherska by Disney prostě nesměl být vysílán, jo? To by ty různé spolky se domohly toho, že by se to zakázalo. Ale moderní stát toto pěstuje. Takže ten vychovatel v prvé řadě musí pracovat tak, že zakryje to, co nechce, aby se tím dítě zabývalo, a na druhé straně akcentuje to, co chce, aby se tím dítě zabývalo. No? To musí vidět přesně, co chce a co nechce. No? Tak ta sexualita samozřejmě je taková, že současní sexuologové tak jsou prolomit, že do rodiny, tak tam je třeba se jim velice rozhodně postavit a vyhnat je z výchovy. I ze základní školy, tam nemají co dělat, jo? Ještě dítě může pohlavně dozrát, jo? A ještě pořád není třeba sexuální výchovy, protože čím později se člověk dostává k sexualitě, tím je inteligentnější. Čím dřív, tím dřív končí jeho výchova. No, takže co, jak se říká, zrát jako víno, jo? Co nejdál to posunet, když se nám to podaří posunout skutečně až za tu pubertu, tak můžeme dokázat mnoho, ale pokud je tam ta výchova, když se... Já jsem chtěl dvě takové, dvě myšlenky. Že dřív ty společnosti by si prostě prosadili, že by to ne... Tam se, proč nikdo neprosazuje, aby se to nestalo? To je tam no. A druhá, co mě evokovalo tady, ale to nepozorilo. To se mě taky stává. Takže proč se o to výchovy nebijeme? Protože o ní nevíme. Nám bylo vkloukáno a je vkloukáno hlavně s feminismem do hlavy, že muž má pomáhat ženě umývat nádobí, ne že má vychovat děti, že si s nima má rád. Jo? Ne, nehraj si, umývej nádobí. Ta žena není tvůj otrok. Jo? Takže toto je příčina. Tímto to si to měli nechat ti rodiče mluvit. Jak? No jaký ti rodiče, my jsme si to neměli. No ne, tak naši rodiče, co Zdeněk říká, jo, že hrej si, to by neměli prostě, tady přes chvíli od toho psáka mají, no ten muž může pomáhat v té péči, umývat to nádobí a přebalit dítě a tak dále, ale ten čas, který on přebírá u té ženy, by měla žena jít si hrát dětma. Jo? A než ona se odpočíne. Mají děti, jsou povinni se jim věnovat. Čili jakmile tu dítě je skutečně ta povinnost obou rodičů prohořada určitým dětem. Pravda byla to, co tady říkal Petr se Světlanou, že když vzniká vztah muže a ženy, jo, no tak samozřejmě on nemá vznikat na základě toho, že se jim narodilo dítě, to už jako postavím jako úplně za úst, ale má vzniknout na základě jejich To, co je zájemně přitahuje na jejich duševních kvalitách. Je s tím člověkem dobře, jo? Prenatální. Na tu sexualitu skutečně může, je bylo ideální dříve, že se trvalo na tom, že to jsou nevnitři. Když si teď vzpomněl tu sexualitu. Jak se díváš na sexualita a inteligence? Jak se díváš na sexualitu? To jsem řekl, čím sexuálně drženě. Sexuální inteligence. No, čím později člověk nabíde sexuální zkušenosti... Řekněme už třeba starší člověk nebo kněz, který to má... No, k tomu jdu, jo. Čili čím později člověk se dostane k sexualitě, tím je zdrženlivější, dovede sám sebe ovládat, jo, a inteligentnější, protože na něj můžeme výchovně dále působit. Jakmile je tato bariéra prolomena, já tady použiju tak zhruba vlastními slovy od Rudolfa Steinera, který říká Ahriman, to je satan biblický, no, si s lidskou sexualitou nevyradí. Kdyby mohl, tak ho zakáže. To znervozňuje, irituje a tak dále. Sexualita totiž napodobuje fyzicky, tělesně, mechanismus lásky. Lásku skloňujeme ve všech pádech, ale v podstatě nikdo neví, co to je. No, myslíš si, že víš. Pravidla se to hodí na city, jo? Ne, Bůh láska. Jak? Bůh láska, to se přišla Bůh,
nazývá Bůh. To jste použili jenom jiné pojem pro lásku. Bůh, ale co to je? To je, no tak je Kristus, je model modelu třeba, tak to je jednoduché, ne? No to zase jste použili jiné pojem, Kristus, Bůh. Ne, co by lidé o Kristu a Bohu, co by bylo lásku? To je jiný pojem, můžu vyprávět prostě v rámci aproximace modelu, tak budu prostě to kvantifikovat. Čili my musíme, to, co jste řekl, Bůh nebo Kristus, to už je konkrétní osoba zobrazovaná, to je obraz, jo? Tak jak Disneyovky jsou obraz. A my musíme dospět od tohoto obrazu pojmu, popisu toho obrazu, co to vlastně je, obsahu pojmu, logicky vyplní, jo? A to je právě problém, jo? Čili dokud se nám nepodaří popsat lásku logickým pojmem, do té doby nebudeme vědět, co to je. 1. Korinský 13, 1, 10. Tam to prostě je, tečka. No, dobře, ale tak já musím odporovat. Řeknu-li, Bůh je láska, tak jsem lidem neřekl vůbec nic, jo? Jenom, že Bůh je láska. To je tvůj názor. Ale ta láska a každá věc v přírodě, ve světě, kterým žijeme, protože tento svět, jak už jsem říkal, založen na dvojnosti, bílé, černé, nahoře, dole, vpravo a tak dále. Celý svět na to založen, na váhách je to krásně demonstrováno, levá miskava, pravá miskava. A je tam potom ještě to těžiště jako třetí, ale to je v klidu, to se nedíbe. Čili vidíme pohybovat se pozitiva a protiklady a nevidíme to těžiště. Proto taky neumíme ani uvažovat těžiště, ale vždycky jednostavně. Takže všechno je založeno na projevu dvojností, která je založena trojností, ale to třetí nevíme. Tomu se musíme teprve naučit poznat rozumem, vnímat to nedokážeme. Tak i ta láska je založena na trojnosti. Ona, ta láska má nějakou podstatu. Z pravidla, když o ní máme mluvit, tak se často používá, oni citliví používají pojem teplo. Láska se vyznačuje teplem, lhostejnost a pohrdání chladem. Nenávist žárem. No. Takže tady už víme, že žár a teplo, ono se to zdá být to tež, jo, podobné, ale není to to tež, jo, láska je teplo, nikoli žár. Takže má nějakou podstatu, no. Obrazně vyjádřit tím teplem. Potom má taky nějaký mechanismus ta láska. Všechno má mechanismus, jinak se to nemůže ve světě projevit. Taky ty váhy jsou mechanismy. A ten mechanismus té lásky je právě zobrazen zcela přirozeně vztahem muže a ženy, tedy sexuálním životem. No? Skutečně ten mechanismus odpovídá i té duchovní lásce, jak je materiálně předveden. Ale jestliže nevychováváme toho člověka k duchovnu a on má ten zážitek pro sexualitou dřív, tak ulpí pouze na té fyzické sexualitě, ten mu tomu říká láska. Ale není tam to teplo, jo? Takže máme tady podstatu, máme tady lásku, mechanismus a to třetí, co je v té lásce, je účel a příčina té lásky. Jo? Tyto dvě mocnosti spatří k sobě. Účel je totiž něco, čeho chceme dosáhnout v budoucnosti. Jo? Ale právě protože to chceme dosáhnout v budoucnosti, tak se to stává současností příčinou našeho konání. No? Takže ten účel se projevuje z budoucnosti do minulosti. No? Úplně opačný než příčina a následek. No? Čili nejdříve ten účel vyvolá příčinu, tomu se říká impuls v příčině, a nyní ta příčina se realizuje v následku, no? V čase. Účel se projevuje proti času, následek v čase, jo? Od příčiny účel k příčině. Takže to je to třetí, účel a příčina lásky. Když se zeptám na účel lásky, tak myslí si někdo, že ví, jak je účel lásky? Nebo příčina? Tak příčina je ten účel, víte? Jaký je účel lásky? Proč tu vlastně láska vůbec je? No, láska je to, to bych musel ještě demonstrovat na vztahu. To je prostě tady jsme v oblasti filozofie. A pokud se nám podaří do těchto oblastí vniknout, tím lepší budeme o to vychovateli, protože budeme moci vychovávat síle.